pokud hledáte atmosférickou sci-fi adventuru, která je zároveň tak trochu survival hrou, sáhněte po The Solas Project. Nejenže si příběh budete muset většinu času nalézt sami, ale také se připravte na to, že strávíte mnoho času na planetě, na kterou vás seslali v podobě záchrany lidstva před zánikem Země. Co si budeme nalhávat? Moc se toho neliší od dnešního světa, kdy se častokrát řeší otázky Marsu a jiných, možná obyvatelných planet. Rozdílem je, že jsme ještě o několik let pozadu a neděláme si hlavu s tím, že naše planeta třeba pomalu umírá. Jak už jste možná pochopili, hrajete za kosmonauta, který je vyslaný na jednu z planet v projektu Solus. Odtud je také převzato jméno hry. Tento projekt totiž právě zahrnuje onu záchranu lidstva a všechny ostatní kosmonauty, kterým byla svěřena jiná planeta k prozkoumání. Naší planetou je tedy Gliese 61430, na které je prvotním plánem bezpečně s posádkou přistát. Jak to u her bývá, často se něco zvrtne a není tomu jinak ani zde. Ono bezpečné přistání se neuskuteční a vy na této planetě ztroskotáte s tím, že se proberete až po tvrdém přistání, bez posádky, jen s vaším monitorovacím přístrojem, který nosíte stále u sebe. Tento přístroj neberte na lehkou váhu, odhalí vám totiž vaše základní potřeby či okolní vliv na vaši postavu. Máte hlad? Najezte se. Je vám zima? Najděte jakýkoliv způsob, jak se zahřát. Zní to lehce, ale postupem času budou vaše zásoby klesat a tak budete muset lézt do každičkého zákoutí, abyste našli aspoň špetku vody. Když už si konečně myslíte, že máte plné břicho a nic vám nechybí, hra vás rychle vyvede z omylu, protože počasí a okolní teploty se razantně mění a s tím může přijít třeba i podchlazení a rychle klesající zdraví, které můžete doplnit pouze spánkem nebo těžce nalezitelnou lékárničkou. Po úvodních pár slovech se tedy objevíte na pustoprázdném ostrově, kde není nic kromě skal, vody a trosek. Máte na výběr tři obtížnosti, které se odvíjí od výše zmíněných potřeb či rad, které vám hra postupně předhazuje. Zásob je prozatím překvapivě dost, ale inventář je malý a k tomu vám může pomoci pouze batoh, který se ale samozřejmě také neválí na každém kroku. Zajímavým prvkem hry jsou artefakty, dopisy či fotky, které můžete hledat a které vám buď doplní příběh, nebo přidají nějaký ten bonus k vlastnostem vaší postavy. Hra vás sice vede jedním směrem, nicméně je po cestě dost odchylek, které je za to prozkoumat. Hodně času budete trávit v jeskyních a na to je dobré se pořádně připravit. Občas se setkáte s hláškou, která vám říká, že jeskyně jsou pro zkušené badatele. Neberte to na lehkou váhu, můžete si sice vytvořit louči, ale běda, jak o ní uprostřed jeskyně přijdete. Pohltí vás tma a těžko se dostanete ven, navíc stačí jeden kruček do vody a promočené oblečení vás odsoudí v chladné jeskyni na smrt. Po pár lokacích se ale seznámíte s hrou a možná vám to na nějaký čas přijde zdlouhavé a nudné, no počkejte s tím do pozdější fáze hry. Ona totiž tato planeta zase není tak prázdná, jak jste si původně mohli myslet. Z jeskyně najednou přejdete do kamenných staveb plných kreseb a známek po dřívější civilizaci. Více informací vám budou dodávat texty rozeseté náhodně po jeskyních, ačkoliv poskládat si je do sebe je lehce matoucí. There are signs of civilization, carvings, mechanisms, buildings. Jak budete postupovat těmito stavbami, stane se z oddechové hry skoro horor, protože sticha, které vás v jeskyních provází, se začnou ozývat zvláštní zvuky, a to ani nemluvím o nástrahách, pastech a bytostech, kterých si na první pohled nevšimnete. Občas také narazíte na nějakou tu hádanku, ačkoliv mohly být možná lépe zpracované, protože většinu času jsou spíše primitivní, takže to nudné cesty moc neoživí. Zvědavost vás ale přes nudné pasáže přenese. Krásný západ slunce na skalnatém ostrově se tedy z ničeho nic mění v boj o život v tmavých jeskyních, což ze hry dělá zajímavou survival adventuru s pomalu plynoucím příběhem a plnou ponuré atmosféry, ze které mi občas naskakovala husí kůže. Hra jistě není pro každého, pokud máte rádi akčnější hry, nebude to zřejmě nic pro vás. I to ale může napravit podpora VR, která vás do hry zcela přenese. A proto je mé celkové hodnocení 3 z 5.